Krásný den, přátelé. Jmenuji se Ivana Černíková a vítám vás na společném setkání u čaje. Mým povoláním je fyzioterapie a dlouhodobě se zajímám Nordic Walkingem. Jsem spoluzakladatelkou tajné skupiny Si příběh. Součástí skupiny Si příběh jsou velmi zajímaví a různorodí lidé. Jedním z nich je Karel Hrnčiarik, kterého bych vám teď ráda představila. Ahoj lidi. Karel Hrnčiarik je lékárník a taky je to velký fanoušek sportu. Karle, ty jsi loňský rok soutěžil na Nordic Walking Challenge, což je vlastně benefiční akce, benefiční závod v Nordic Walkingu, který je věnovaný světlušce. Tady toho závodu se zúčastnili jak nevidomí, tak vidící lidé. A ty jsi udržel první místo ve své kategorii. Mohl by si sdělit divákům, jaké máš dojmy z této akce, co to vlastně pro tebe znamenalo? Děkuji Ivance za slovo. Tímto vám, přátelé, připijím na zdraví. Rád jsem podpořil závod Severské chůzy, kde jsem potkal velmi zajímavé lidi. Tohoto závodu se zúčastnili nevidomí a slabozrací. Karle, ty jsi připil divákům na zdraví čajem. Mohl bys nám říci proč? Ivo, díky za otázku. Vždycky si nech schladit čaj pod 60 stupňů. Protože když bys pila velmi horký čaj, při dlouhodobém pití horkého čaje bys mohla dostat rakovinu jícnu. Mám rád velmi zelený čaj, protože plný antioxidantů a cítím se po něm plný energie. Karle, když tě tak poslouchám, tak si uvědomuji, že my se ve spoustě věcí vlastně doplňujeme. Já chodím s hůlkama, což má velký vliv na zdraví člověka, na podporu kardiovaskulárního systému a posílení srdce. A samozřejmě, že i ten pitný režim je velmi důležitý. Ivanko, super postřeh. Doplňování pitného režimu je velmi důležité. Dospělý člověk by měl vypít 30 až 50 ml tekutiny na kilo živé hmotnosti. Když jsem ráno vstal, tak jsem si uvařil půl litru čaje a do termosky jsem se nalil svůj oblíbený zelený čaj na tento závod. A já teď musím na Karla něco prásknout. On se zúčastnil už loni prvního ročníku Nordic Walking Challenge a obdržel tam krásné první místo ve své kategorii a letos bude soutěžit zase. A Karle, já mám teď na tebe takovou otázku. Já jsem tady připravila takovéhle krásné medaile, které se tam budou rozdávat. Řekni mi, která z nich by se ti líbila? Velmi se mi líbí jednička. Nebyla by tam větší medaile? Jasně, že by tam byla i větší medaile. Tyto malé jsou pro děti a pro dospělé, ať už v kategorii vidomých anebo nevidomých rozdáváme takovéhle velké medaile. Letos jsme si pro účastníky druhého ročníku Nordic Walking Challenge připravili takové překvapení. A to překvapení je v podobě Karla Hrnčiarika, který bude nejenom závodit, bude bojovat opět o první místo, ale po závodě bude mít besedy, odborné přednášky na téma vliv pohybu na zdraví a vliv bosé chůze na zdraví člověka. Ivanko, vybral jsem téma pohyb pro tvé závodníky. Dozvíš se zde ode mě, proč je pohyb důležitý, kdy mají začít s pohybem a jaký druh pohybu si mají vybrat. Také jim sdělím své zkušenosti z lékárny, proč lidi berou zbytečně mnoho léků na bolesti zad. Velmi se mi líbí bosí turistika. Rád chodím v létě na boso. Před závody je potřeba se trošku rozcvičit a rozehřát naše svaly. Tak Karle, dáme si teď takovou malou rozcvičku. Jdeme na to. Is it worth?
teďkom trošičku protáhneme nohy, spodní část pod kolenama. Abychom se zahřáli, tak si dáme pár dělených skoků. Tak jsi připravený takhle? Ano, jsem. Výborně. Karle, teďko stojíme před veganskou restaurací a já bych si tě ráda zeptala, co bys mi doporučil a vůbec všem závodníkům, kteří přijedou 30. září na challenge do Řevnického lesního divadla, co by si třeba měli dát k snídani a vůbec jak se stravovat, když ten člověk má větší výdej energie? Ivanko, doporučil bych ti před závodem lehkou snídaní. Já si například dávám celozrnný chleba se zeleninou a s jogurtem. Celozrnný chleba obsahuje složité cukry a ty se pomalu uvolňují. A jogurt je zase bohatý na bílkoviny. Zelenina je bohatá na vitamíny a minerály a je dobrá také, že má vlákninu. U Nordic Walkingu je důležitá práce paží, která vychází, ten pohyb vychází z ramenního kloubu. A my si teďkon ukážeme pár cviků, abychom podpořili ten správný pohyb. Tak, Karle, jsi připravený? Ano. Tak, holky máme za tělem, zapíchnuté stejně jako při chůzi. Tělo je v mírném náklonu dopředu a ruce uvolněné. S výdechem zatlačíme ruce do koutek a s nádechem povolíme. Výdech, zatlačíme ruce do koutek a nádech povolíme. Teď uděláme malou změnu a pojď s výdechem se zhoufnout na přední nuze. Odrazíme se od holí a ruce jdou dozadu za tělo, stejně jako při té chůzi. A zpátky, povolíme, jo? A jedeme znovu. Odrazíme se od holí, ruce jdou dozadu za tělo, jako bychom se připravovali k nějakému skoku. A zpátky. Uděláme další změnu. Odrazíme se od holí, ruce dozadu a zadní nohou dáváme dopředu. Udržujeme si náklon těla a jdeme zpátky. A tady povolíme. A ještě jednou pokrčíme nohu. Výborně, ruce jsou vzadu a zpátky. Super. Hodně walkerů dělá tu chybu, že při chůzi zapojují jenom lokty a ramena se tam nehýbou a tím pádem nerozpohybují to tělo do těch rotačních pohybů. Proto my si tady, Karle, teď spolu ukážeme a nacvičíme švih paží, tak, aby si to dokázal potom aplikovat vlastně do té chůze správně. Hůlka jde, zahodíme ji dozadu a vepředu ji chytíme, jo? Zahodíme dozadu a tady chytíme. A nebojíme se tam udělat ten čvih. Všimněte si, že ten pohyb jde přes to rameno. Z ramenního kloubu to vychází. Tak a rameno nezvedáme nahoru, zůstává dole. Zahodíme a chytíme. Zahodíme, chytíme. Ivo, když se dívám teďka na labutě, tak mě tak napadá, že při cvičení je potřeba dostatek bílkovin pro svaly a kolagen je důležitý pro vazy. Vyskytuje se v prasečích pasičkách. Ale kdo bije prase, raději ti doporučím přípravky z lékárny s obsahem kolagenu a glukosaminu sulfátu, který je důležitý pro chrupavku.
Hledy, Karle, když se dívám na to mlýnský kolo, tak mě napadá, že v minulosti mlýnské kolo se používalo k tomu, aby se umlela kvalitní mouka, pořád se to točilo dokola. A stejně tak to podle mě funguje i s lidským tělem. Proto abychom byli zdraví, abychom si udrželi zdraví, potřebujeme se hýbat pravidelně, potřebujeme pravidelně jíst, pravidelně spát a naplňovat všechny své potřeby vlastně. Máš pravdu, Ivo. Ivo, ty myslíš těch pět věcí, jako je spánek, strava, pohyb, pohoda a sex. A když to nedodržíš, tak ti to bude vrzat jako v tom mlýnském kole. Věřím, že neexistuje muž nebo žena, která by nechtěla být stejně tak krásná, jako je tady ta socha. Souhlasíš se mnou, Karle? Souhlasím, Ivo. U chlapů je důležitý mít dobrý svaly. Ano, a proto jsme si vybrali tuto krásnou sochu a rádi bychom vám řekli, jak efektivně hubnout při chůzi. Nordic walking, jak už víte, je chůze odrazová a díky holím zapojíme do pohybu celé tělo. Pokud chodíme s nordic walkingovými holimi a jsme ještě schopni za chůze se bavit se svými přáteli a přitom nelapat po dechu, nacházíme se v nízké nebo střední aerobní zóně, což je vhodné prostředí pro spalování tuku. Souhlasíš se mnou? Souhlasím, Ivo. Ještě bych doplnil výhody pohybu. Proč je vlastně tak důležitý? Vzpomeneš si nějakou výhodu? Tak určitě při pohybu určitě snižujeme třeba krevní tlak, zlepšujeme metabolismus nebo můžeme snížit hladinu cholesterolu. Mně ještě napadá, že snižujeme také cukr. Určitě a kromě tady těch zdravotních benefitů, pohyb si myslím, že do jisté míry může ovlivnit i naši náladu a může třeba působit i proti stresu. To máš pravdu. A dobře se po něm spí. Tak to je ten největší bonus. A také se dobře potom člověk cítí a má lepší imunitu. Já jsem přesvědčená o tom, že Nordic walking může pomoci zlepšit kvalitu života spoustě lidem. Mně osobně Nordic walking, chození s hůlkami, pomáhá od bolestí v zádech. Díky tomu, že zapojíme při chůzi s hůlkami v podstatě celé tělo, pohybujeme ho do těch rotačních pohybů, tak si uvolníme šijové svaly, které často bývají přetěžovány třeba ze sedavého způsobu života. Posílíme svaly lopatky v návaznosti na to šikmé a břišní svaly. Tak, Ivo, já ti teď řeknu, co na to používám. No tak povídej, to by mě zajímalo. Nejraději používám na stuhlost krku hořčík. Hořčík je opravdu dobrý. Ten se používá nejenom při křečích, ale i při bolesti. Dávkování je 3 až 6 tablet denně. Dále se na stuhlost krku dá použít papriková náplast, která hezky prohřeje a odvede bolest. Je to fakt proti bolesti. A když to nezabírá, tak se dá dát místo toho klasická mast, třeba s ibuprofenem. To je například Dolgit krém. A poté se dá doporučit i klasické tablety, třeba i Ibalgin. To jsou určitě užitečné tipy, protože spousta lidí trpí na bolesti krční páteře nebo třeba i na bolesti beder, což je často dáno vlastně sedavým způsobem života. Ano. A nedostatečným pohybem. Ano, máš pravdu. Já v lékárně se snažím vždycky pacientovi poradit, zeptat se, kde ho to bolí a jak ta bolest vznikla. Nesnažím se mu za každou cenu dát léky, ale snažím se spíš vyřešit tu jeho příčinu té bolesti. Teďkon bychom začali nácvikem správného držení těla, protože správné držení těla je předpoklad, základní předpoklad pro to, abychom mohli navázat dalšími třeba složitějšími cviky. Začneme tím, že si zapíchneme hůlky po obou stranách těla
otevřeme hrudník, předloktí máme do strany. Malinkato si pokrčíme nohy v kulenou a lehce podsadíme pánev. Tak, zastrčíme bradou, ramena stahujeme dolů od uší a při výdechu zatlačíme ruce do poutek holí. Dlaně jsou uvolněny. Nádech povolíme. Výdech. Zatlačíme ruce dolů do poutek a s nádechem povolíme. A ještě jednou výdech, zatlačíme ruce dolů, vydržíme tlačit a jenom si budeme prodýchávat. S každým nádechem cítíme, že ten nádech nám jde do bříška a aktivně zapojujeme bránici. Výborně. Povolíme si, uvolníme si ruce. Tak, když jsme to takhle pěkně zvládli, tak ten cvik uděláme trošičku složitější. Znovu dáme ruce od těla, dlaně jsou uvolněné, zatlačíme ruce dolů, tím se pěkně zafixujeme, zpevníme celé tělo. Pánev je malinkatu podsazená, ramena jsou stlačený dolů od uší a zkusíme teď zvednout patu jedné nohy, odlepit patu od země a přitom se nám pánev nesmí pohnout do strany. A vystřídáme, hodně tlačíme do těch hůlek, tělo máme zpevněné. Když se podíváte na Karla, vidíte, že to je docela zabíračka, že ty svalíky tam pěkně pracují. Výborně. A když i tohle to zvládneme, zkusíme odlepit celou nohu od země, zvednout koleno nahoru a zpátky položit. A vystřídáme. Výborně, koleno jde nahoru a zpátky položíme. A ještě vystřídáme a zpátky. Půjdeme naposled a povolíme. Výborně. Tak a hezky si uvolníme ramena. Dalším cvíkem posílíme dolní končetiny, ale současně posílíme i zádové a břišní svalstvo. Cvik bude vypadat tak, že uděláme výpad vpřed. Uvolnila bych si klidně ruce, necháme povolený prsty. Budeme se tady spolehat jenom na to poutko. Tak a koleno zadní nohy přiblížíme k zemi. Výborně. Hlídáme si, aby koleno přední nohy nepřesahovalo přes špičku. Když tady spustím tu hůlku, tak mi jde takhle jakoby akorát mezi prsty, jo? Nesmí tam být toto. Bezvadný. A vracíme se zase nahoru. Využijeme toho, že tady máme ty hole a snažíme se rozložit váhu rovnoměrně mezi dolní končetiny a horní končetiny. Když to tak uděláme, komplexně posilujeme zase celé tělo. Ramena stahujeme dolů od uší. Výborně. Můžeme přenést klidně víc váhy třeba na horní končetiny. Super. A povolíme. Mám tady jeden vypečený cvik, který ocení zejména pánové. Je to komplexní posílení celého těla. Za chvilku zjistíte, že vaše Nordic Walkingové hole se mohou pro vás stát takovou mobilní posilovnou. Tak, Karle, jdeme na to? Jdeme na to, připravený? Jsem připraven. Bude to záhul. Bude. Tak, dáme si hůlky vedle těla, každou z jedné strany. A skrčíme si nohy v kulenou. Představ si, jako by ses chtěl posadit na nějakou stoličku, jo? Využij toho, že tam máš ty hule, pevně si jich držíš. A zkusíme se teď pomaličku, jako takovej pavouček, provazníček, spouštět dolů. Výborně. A zase se pomocí rukou vytáhneme nahoru. Samozřejmě, že tam můžeš zapojit i ty nohy, když to pro tebe bude těžké na ty ruce. Výborně, to je ono. Tak, a teď ten cvik trošičku ještě ukořeníme. Zkusíme se do těch holí tak jakoby položit.
a můžeme dělat takovéhle krásné vzpory. Super, jo? Důležité, že tělo je zpevněné, neprohýbáme se nikde. Bezvadný. I když tohle to zvládneme, můžeme si odlehčit. Vidím, že Karel už tam chudák visí v těch hůlkách, jen tak tak. A já si tady odlepím ještě patu jedné nohy a jedu znovu nahoru a zpátky. Tak, teďka bude taková třešnička na dortu. Mám pro tebe, Karle, výzvu. Přijímáš ano, výzvu přijímám. Cvičební? Tak jo, tak jdeme na to. Tak, zavěsíme se do hůlek, jako před chvilkou. A zkusíme teď se do nich položit. To tělo máme natažené. Tak, když se tady v té poze udržíš, zkusíme zvednout jednu nohu, pokrčit druhou nohu, pokrčit kouže. Tak, Karle, bylo to dobrý. Super. Na Nordic Walking Challenge máme pro vás připraveny celkem 3 minikurzy Nordic Walkingu, kde se mimo jiné dozvíte a budete si moct na vlastní kůži vyzkoušet, jaké to je pohybovat se a přitom před sebou nic nevidět. Já jsem si tady pro Karla připravila takovouhle neprůsvitnou masku. Tak vidíš něco, Karle? Teďka nevidím nic. Výborně. Takže teď si můžeš vyzkoušet roli nevidomého. Vyzkoušíš si, jaké to je chodit a přitom před sebou nic nevidět. Já ti budu dělat trasérku, povedu tě, budu tě upozorňovat. Tak, Karle, můžeme vyrazit vpřed. Jdeme na to. Doleva trošku, doleva. Stop, stoj. Máš před sebou teď díru. Takže si ji obejdeme zprava. Otoč se malička tu doprava. Výborně a můžeme pokračovat. Trasér má povinnost, dělá vlastně oči tomu nevidomého a musí ho upozornit na všechny překážky, které se na trati vyskytují a udávat ten správný směr. Výborně. Pojď, pojď. Super. Tak, pokračujeme dál. Se strom jsme minuli krásně. Tak a stočíme se doprava, jo? O 45 stupňů a pokračujeme rovně. Pojď. Povrch je rovnej, žádná překážka na trati. Můžeme klidně trošičku zrychlit. Pojď. Výborně, ruce dozadu hezky. Přikrč se, máš větve nad sebou, přikrčit ještě. Ještě zůstaň přikrčený. Máme nad sebou větve, ještě přikrčit, bezva. A točíme se doprava, no? Super, krásný. Tak, dobrý, nemusíš se bát, trasa je krásně čistá, žádná překážka, zrychlíme krok, ruce dozadu hezky, výborně. Stop. Tak, máš před sebou díru, obejdem zleva. Takový levý oblouček, dobrý, doprava se toč, doprava a pokračujeme rovně, ano? Super. Ahoj, jsme moc rádi, že jste nás sledovali až do konce a na závěr bychom vás velmi rádi pozvali na Nordic Walking Challenge, který proběhne 30. září v Řevnicích v Lesním divadle. Můžete se tam s námi setkat osobně a pokud budete mít jakékoliv otázky, tak samozřejmě jsme tady pro vás. Těšíme se na vás. Hole, hi! Bye.